Я же сам поднял на что там. High, wrong move, and you will die here. Be careful, Dashi. I'm okay now. I like it. Just go put now. So, just go hold. Wrong move, and you will die here. Be careful, Dashi. I'm okay now. Pěkné. Jo? Tam dole je voda. Když zakopneš a řekneš, ano. Nikdo. Nebo... Nelebí ti pod dom. Tam doleva, no. Thank you.
What else? Yabangmoa. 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 Parang gumagawa lang ng video. Yan yung matanda na to, 50 plus years old na to, bebe, no? Tapos sabi niya, nung 10 years old lang siya pumunta sa labi. Tak to traje to? Ne. Tam jenom stojíš. Tam jenom stojíš. Velký. Tam je. Tohle obnáhlo. Ano. Na sama inje. Pang bata lang talaga to. Možná 10. Možná 10 opět. Možná 10, no. Možná jo, já nevím. Možná 10. Pejsek tam. Aha. Adam, když jsem si dělal, to bylo se. Můžeme na tam jít. Jak je propocený. Můžeme tam jít doprava. Nebo tady možná. Tak pojď s babičkou, jo? Ne, počkej, až se to zavře, počkej, až se to zavře. Guys, nakakalula siya. Nakakalula. Let's take picture. You hold the camera. No, ty jo, telefon. Já vím. Takže potom bychom museli pěšky tady to hledat. Ne, jo. Oh.
Hello po, Jean. Mini vlog. Wow. Hello po. Eske pa rin. Zima. To bude za chvilku. Jo. Trošku daleko, baby, no? Hello. Very windy tady, baby. Trošku windy. Tady stejný na místo. No, to obě to blízko. No tak potom už na později, ne? Tam jo lidi. Dobré? Tady dobré? Hold? Dobré, nám to trošku pomalo, no? Pomalo.
tam dát. Teď? My? Or taky pořád. Teď? Ne. My kde tam? Doleva. This is it, guys. Tapos na aming short weekends here in Spindleroo, Mayroon. Tady?